když se romantický básník Silvio Pelico po osmi letech tuhého vězení na brněnském Špilberku vrátil do Itálie, vydal knihu Mé žaláře. Jeden z tehdejších nejmocnějších mužů monarchie, kníže Metrnych, se o ní vyjádřil, tato kniha je pro Rakousko horší než jedna prohraná bitva. Nebyl to ovšem jediný básník vězněný na Špilberku. Jeho společníkem v cele byl další italský spisovatel a vlastenec Piero Maroncelli, Odsouzený stejně jako Peliko ve druhé vlně politických procesů s karbonáři v roce 1821. Karbonářské hnutí vystupující proti rakouské nadvládě bylo v první čtvrtině 19. století v Itálii velmi rozšířené. Po celé zemi vznikaly tajné spolky zvané Vendity, nebo také Venty, ve kterých se združovali příslušníci různých sociálních vrstev střední buržoazie, šlechty, důstojnictva, ale především inteligence. Současníci odhadují počet ozbrojených členů karbonářských oddílů na 20 tisíc osob. Podle jedné z mnoha legend byl zakladatelem karbonářského hnutí svatý Tybalt, narozený v Provence roku 1017. Jenž během svého pobytu ve francouzských a německých klášterech zakládal tajné kroužky nejchudších, kterým vysvětloval své učení o budoucím světě rovných. Utajené karbonářské spolky vznikaly zpočátku jako součást odboje Italů proti francouzské okupaci na přelomu 18. a 19. století. Tomu odpovídala první ozbrojená vystoupení Vent v roce 1809 v městečku Santerano, 1811 v Kalábrii, která se stala centrem karbonářského hnutí, a 1814 v Abručí. Po porážce Napoleona Bonaparta se karbonáři zcela logicky obrátili proti Rakousku, které svými mocenskými ambicemi na Apeninském poloostrově bylo největší překážkou sjednocení Itálie. Po němž toužila většina představitelů národních elit. Nebylo by ovšem správné přirovnávat karbonáře ke svobodným zednářům, jak se občas stává. I když obě společenství fungovala na principu přísné utajenosti a také přijímací rituál, by mohl vyvolávat představu, že jde v podstatě o podobné uskupení. Jejich cíle byly diametrálně jiné. Zatímco zednáře zajímaly především hermetické vědy a další témata s tím spojená, karbonáři viděli smysl své existence v boji proti tyranii. Stačí si přečíst alespoň několik věc z letáku karbonářské venty, který byl rozšiřován ve Veroně v lednu 1815. Národy Itálie, ozbrojte se, nastal čas. To si vyžaduje spravedlnost. Vaše podupaná práva. Samo náboženství to vyžaduje od vás. Ozbrojte se ne proto, abyste se bránili, ale abyste se zbavili despotismu a položili základy skutečně svobodné společnosti, založené na principech spravedlnosti a rozumné konstituce, která vás učiní svobodnými a šťastnými. Boj proti tyranii sociální nerovnosti, cizí nad nadvládě. Tak by se zjednodušeně daly charakterizovat cíle karbonářů. Proti nim ovšem stál rozsáhlý a výtečně organizovaný represivní aparát mocnářství a papežského státu, který se stejně jako monarchie cítil být ohrožen šířícím se karbonářským hnutím. Spory v Nole, v Turíně, Ravéně a na dalších místech byly krvavě potlačeny a řada karbonářů se stala státními vězni v nejhorších trestnicích císařství. První odhalenou karbonářskou organizací byl spolek intelektuálů ve Fata Polezina v Emílii. Mezi zatčenými byl Antonio Solera, Felice Foresti, Constantino Murari, Antonio Villa či Antonio Oroboni. Se jejich jmény se na Špilberku setkáváme už od počátku února 1822. Marončeliho neopatrný dopis poslaný bratrovi do Boloně se stal osudným nejen pro něho, pro Pelíka, ale i pro řadu dalších vlastenců, pravděpodobně i pro hraběte Konfalonerio. List, který zadržela papežská policie a odevzdala je rakouským úřadům, rozpoutal druhou vlnu represí proti karbonářům. V pátek 13. října jsem byl zatčen v Miláně a odvezen do svaté Markéty. Byly tři hodiny odpoledne. Se mnou zavedlo se dlouhé vyšetřování po celý tento den i následující, popisuje Pelíko své zatčení. To ale ještě netušil, že 20. února 1821 bude strážním oddílem převezen do Benátek, do slavných pjomb olověných klobek. Odtud byl po měsících vězněný a opakovaný výslechů spolu s dalšími karbonáři přiveden v únoru 1822 přes most na Piacetu s popravištěm. Tady byl tváří v tvář mlčícímu davu vynesen rozsudek: Pelíko trest smrti, změněný na 15 let těžkého želáře na Špilberku. Marončely trest smrti, změněný na 20 let těžkého želáře tamtéž. V nejobávanější kriminál Habsburské monarchie se Brněnský Špilberg v době přemyslovců, majestátní sídlo Moravský Markrabat a během 30. leté války pevnost úspěšně zdorující vojskům švédského generála Leonarda Torstensona proměnil za vlády Josefa II., který prováděl reformu rakouského soudnictví a vězenství. Podle jeho názoru měli pouze na dvou pevnostech v dědičných zemích koruny České a Rakouska fungovat pevnostní věznice pro obzvláště těžké zločince. Vybrán byl Schlossberg ve Štýrském hradci a Špilberg v Brně. Dekretem z 1. listopadu 1783 bylo špilberské vězení vyjmuto z pravomocí vojenského velitele a svěřeno do zprávy apelačního soudu v Brně a Moravskosleského gubernia. Práce na přestavbě kasemat na vězinské cely začaly v prosinci 1783. Zpráva o inspekční návštěvě Josefa II. na Špilberku uskutečnila se 3. září 1784, poněkud koriguje obraz osvíceného panovníka. Po této inspekci byly podstatně zhoršeny podmínky pobytu vězňů, Ti nebezpeční dostali na nohy těžké okovy spojené místo dosavadního řetězu železnou tyčí, aby se jim bránilo v pohybu. Pro doživotně odsouzené byly vybrány ty nejhlubší a nejhorší temnice, ve kterých byly zhotověny dřevěné komůrky, dlouhé zhruba 2 metry a široké 130 cm, vysoké 2 až 2,5 metru. Delikventi byli přikováni k zadnímu masivnímu rámu 10 kg těžkými, Necelý metr dlouhými řetězy, které byly připojeny k řetězu spojujícímu okovi na nohou. Ty byly dlouhé asi tak půl metru. Vězně během života tyto prostory už nikdy neopustili. Tma byla absolutní a naději skýtala jenom brzká smrt. I v případě těžkého onemocnění nebo nutného chirurgického zákroku musel lékař odsouzeného ošetřit v cele. Teprve v roce 1790 po smrti Josefa II došlo v celé monarchii například z Leopolda II. ke zmírnění velice krutých vězinských podmínek. Byl to on, kdo zrušil tresty spojené s mučením. Rozhodl, že vězňové nemají být přikováni a přikázal, aby na příště nebyly zavíráni v nedostatečně větraných prostorách bez denního světla. Ale vraťme se k odsouzeným karbonářům. Cesta z Benátek do Brna v zamřížovaném vězinském povoze doprovázeném eskortou byla od února 1822 do 10. dubna, kde se za nimi zavřela brána Špilberku. A pak následovala léta, protrpěná v nejtěžší trestnici císařství, která víc než cokoliv jiného připomínala hrob zaživa pohřbených. Není divu, že se v Pelíkově knize Mé žaláře objevuje tento povzdech. Čím bolestnější stává se život můj, tím méně budu polekán, jestli, ač posud mlád, Uslyším smrti rozsudek. Během 20. let 19. století bylo na Špilberku vězněno 23 Italů se statutem C a K státního vězně. V letech 30. to bylo dalších 19 odsouzených. Teprve 23. března 1848 císař Ferdinand V dal všem podloudným podvratníkům stavu civilního plošnou amnestii. Ale to už Peliko, který narodil od méně šťastných spiklenců, léta nelidského věznění přežil, byl dávno zpátky v rodné Itálii. Utrpení italských karbonářů dodnes připomíná pomník umístěný nedaleko pevnostní hradeb, nesoucí kromě jmen vězňů relief kapitolské vlčice kojící Romula a Réma.